A dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Dneska je tady se mnou Forge. Zdar. A hrajeme tu, začínáme tu olympiádu. A samozřejmě, kdybyste chtěli ještě ty zápasy, který bude hrát Forge, tak budou na Forgeovém kanále, buď to na streamu, a nebo na, jestli se to udělá video, to nevím, ale určitě na streamu to tam bude, jestli ho tam nechám. A, to jo, nechám. A samozřejmě odkaz bude v popisku tohoto videa. Pro Forgeovi už asi na potřetí blokli kanál, takže... takže jako už máš svůj čtvrtý kanál. A první... Ale teď už tam nebudu dávat žádný, vole, ty, který by mi to mohl hlásit jako ten comeback. Já si myslím, že mi to smazali hlavně kvůli tomu comebacku. No tak já si myslím, kamo, že jestli jsi tam natáčel to GTAčko, tak jestli jsi tam byl kamo ve strip baru, víš co jako? Jo, to je možný, no. A my tady teda máme první zápas Rusko proti Švýcarsku. Toto je v naší skupině a Česko-Dánsko, to je zbytek naší skupiny a to se hraje právě u Forge. A my tady jdeme... Okay, tak já začnu za Dánsko, protože fandím Česku. Já začínám za Rusáky, ale protože fandím Švýcarům. Okay, tak jdeme na to. A já bych dal, že to, že ty zápasy budeme startovat na stejno. A ty jsi začal? Jo. A já taky. Tak až budeš mít první vůli, tak řekni. No tak už jsem ji měl. Aha, no tak já ji taky teď to mám. Já jsem myslel, že no, tak já na tebe počkám potom na třetinu. No tak zatím kámo Rusáci nejsou moc dobrý kámo. Ne, olympiádu. Je pravda, že vlastně ty Češi jsou mistři světa, ne? Jak jsme hráli. Jo, minule. Ale vidíme si, jak vyhrajou olympiádu, kámo. Je to přeju jim to. Myslím si, že nedali. Ale myslím si, že ne, no. Tak je to pro Dány 1-0. Kámo, tady týpeček, kámo mě chtěl vyzvat na bitku, kámo tím, že sejmul mýho protivníka. Protikon jsem, nebo mýho spoluhráče, tak teďkon jsem mu narval takovou dodržku. A kámo, teď to bylo za save, kámo, teďkon. Samozřejmě, dáme pánové, olympiáda, jakožto hokejový turnaj začíná až 9.2. Jakože IRL. Takže IRL, no, ale tak jako já to můžu vítat všeho dřív. To tak u mě zatím nevím, kdo je lepší, jo, ale Švýcaři byli minulé druzí. Jestli si to nepletu, byli s Čechama ve finále a já musím jít kamo blíž k televizi, protože nevidím. Jsem asi slepej. A já teda z toho nebudu dělat teda video, tak to, tak tam budu nechávat celý ty góly. Budeš z toho dělat video? Ne, nebudu právě. Mm-hmm. Budu jenom streamovat. Takže, ale samozřejmě Švýcaři, jsem zapomněl říct, že mají první přesilovou hru. Wow. OK, hezky prověřím. A já si zapomněl tvůj streamos. Já jsem si vůbec nezapomněl tvůj, ty vole. Tak jo, zase Malkin. Hlazování. Oh no. Hezky. Ovečkin. Ou, tam Malkin ještě. Kámo, proč je Malkin tam se tam bral před bránou, vole, a na něj šel, tak on to úplně ignoroval. Wow. Jou si, Hezky Orlov.
Trestná lavice přímo před branku. Bohužel se tam provítlo. Je pravda, že já si to, anebo nechám to tak na tému. Že jsem si chtěl zapnout chat, abych nemusel koukat na telefon. Že se ho bolí krk, jak koukám dolů a nahoru. Kam proč mi se nejde jezdit? Ale je to gol? Svešníkov dává první gol za Rusko. Co z vás? A teďko za PlayStation Plus si dostal to UFC 4. Koho? UFC 4, jsem viděl. Jsem viděl ten channel. A bude tu další přesilová hra, no, tak to mě podělejte. Počkej, jak to, že už máš tolik odběratelů? Nevím. Jak je podezřelá hala? The power play gets an unbelievable opportunity to tie this game up. Trailing by one. This is a big chance in this game. Kámo, proč mi nezajímá někde brůžky? Jeď pro Varové. Panarin. Ty už jsem si myslel, že tady jedná, no. Jedna. Need Rider. Vyrovnávané, jedna. U mě je to 2-0, kámo. Jo, vidím to, Dana Laveru. Udány. Takže ta využita přesouvá hra u mě. Výborně mu to sebral. A jenom sebral. Ona se bude počítat, nebo to, spočítávat ta olympiáda. No dáme prostě jakože nejlepších těch 8 týmů. Ale to takhle i bude normálně na tu olympiádu, že ono by to, že ho jinak nevycházelo. Je to gól! Pro Boru. Gól a Müller si dává vlastního góla. No tak to je hezký, to je hezký. Rusové Runo? Nebo vlastně Rof. Protože kvůli dopingu nemůžou být závodit pod svojí vlajkou. Kao, to bych byl docela naštvaný, kámo, kdybych ne... Teď jsem si vymýšlel jako svým. No co, to mi je úplně jedno. Kámo, mi by to třeba naštvalo, kámo, kdybych byl na olympiádě a nemohl bych hrát pod svojí vlajkou, kámo. To zkus to písknout, kámo. Co? Ok, takže mě končí první třetina. O, mám gólem ještě. Jo. Ty máš ještě 4 minuty, takže já si jdu zatím nabít ovladátor druhej. Protože tady za ten kámo, to je strašný. Tři, dva, jedna, teď. Jakože neskipujeme to, jo? Tak já už jdu na buly teda. Jaký? A už je tam pozorno. Druhá třetina začíná. Jste si úplně to řekl, tak mě to taky hodilo. To jsme jak propojený. A mám tam 19-20. Ty Rusa si mám už vedli 3. No, tak tady týpek, kámo, chtěl srazit Ovečkina, ale sám spadl. No a Švýcaři hned začínají zámkem ve svém obraném pásmu. Já to mám Snoop Dogga.
A jo, chvilou, čepičku. Jo, máma. O, je to 3-1. Andrej Panarin? Ne, tak Artemi, what the fuck, tam co to je? Artemi, what the fuck, bro. Ty pičo. Kámo, tak teď si málem dal vlastňák. Když je 3-1 pro Rusáky. To Kučecov. What the fuck. Výborně. Není to gól? Ani tohle. Ani. Tak ty konc Haas měl strašně hodně šanci. Hezky pěkně. Tu velmi tak tyhle to byla strašně hazardní přihrávka. No jasně, že to nespracoval. To nevadí, že jsi to nespracoval, ty vole. Jen teď hrajeme, vole, o to, abychom porazili Rusáky. What? Jak to chytil? Je kamu, takový podívej se. Viděl jsi to? Já jsem měl zrovna ten dobrý delay, že jsem se na to podíval, zrovna tam byl ten safe count. Ty vole, what the fuck? Ty vole, jak pro to skočil? Dobrý. Znovu Haas. Haas se teď se nedostal ani do útočného pásma, no, tak to je. A je to 4-1. Radulo. Tak teď už je to. Ty vole, kamo, Česko má strašně moc šancí a ono to nepromění. Česko. A jo, kamo, ty kus, kamo, jsem měl znamená tu šanci, kamo, skoro do prázdný, kamo. No, u mě to je 4-1, u mě to už je skoro rozhodnuto. Takže se tady máme druhý tým, který překonal Švýcary. Ty vole, mrázek! 5-1. Alexander Radulo. Kámo, 3-2, ty vole, tak to byl dobrý gol. No tak kámo, tak Češi, kámo. Ty mají jakože šanci, kámo, tady mě Švýcaři, kámo, ty ne, kámo. To je strašný domarad proti těmu Rusáku. Majer, no kámo, oni se prostě ani nedostanou kam před bránu. No tak to Švýcaři, kámo. Tak to Švýcaři, kámo, tak jestli, jo já taky. Tak to jestli Švýcaři, kámo, tak budou hrát zbytek olympiády, kámo, to na ní vyhráme i my, kámo. 4 minuty 26. No tak to máš trošku dřív. Budeš končit to trošku dřív. Uvidíme to. Tím podle těch. Podle gólu. No. A u mě to vypadá, že hrajou dální. To má strašně dobrá přihrávka. Hezký Majer to ještě může zdramatizovat. Ne, tak ne, kámo. Jsem to poslal na osvěchnější debil. Au, to byl faul. What the fuck? No, ty vole. Sám před bránou to tam měl, kámo. Pajdo prázdný. Andrezen, kámo, what the fuck? Ty ve, co to chytá dneska? Oh, fuck. Mám posledních 6 sekund. A je konec. Rusové teda vítězí 5-1. Takže já se to nemůžu zapisovat. Oj, nebo kolena. Kámo. Kámo, 4 sekundy, to konce, ty vole, 3.